Moc vás vítám u dnešního videa. Jak asi můžete poznat, před chvilkou jsem vstala. Včera večer jsem si myla vlasy, tak jsem si udělala cupánky, jo, ale nevím, proč to dělám, protože mě ty vlnky stejně jako nevydrží dlouho. Každopádně jdu si udělat kafe a mám tady už vyndaný protein a budu si dělat snídani, protože asi za hoďku a čtvrt nebo hoďku a půl potřebuji vyrážet a mám sraz s kámošem a jdeme do fitka a bude mě učit boxovat. Tak jsem zvědavá, jak mi to půjde. Teďka jsem nově začala používat každý den kreatin a potom tady mám ještě glutamin. Ten používám tak 2krát denně podle toho, jak hodně jsem rozsekaná. Takže mám tady na klasiku ovesnou kaši s proteinem, kam jsem teda dala ten kreatin a glutamin. Vzala jsem to vodou, dala jsem to asi na 2 minutky do mikrovlnky. Ono to udělá takovou hezkou krémovou konzistenci. Nahoru jsem si dala jablíčko a rozinky, posypala jsem to směsí koření pumpkin spice, co mám od Kačky z Instagramu. A nahoru jsem dala ještě nějaký zero syrup. Nevím, určitě to bude moc dobrý a moc se na to těším. No, takhle kdyby to vydrželo celý den, to by bylo super. Znáte taky takový to, mám hromadu času, to je dobrý, tak udělám ještě tohle, tamto. No samozřejmě, že to nestíhám, přijdu určitě pozdě. Ale cesta mi tam trvá 20 minut, takže by to mělo být jen tak. Jsem zvědavá, teďka nevím, kde jsem nechala auto. A tady. Tak jo, vyrážím. Pecka. Už si tady dávám banán, protože mě čeká běh. Dneska mám v plánu ještě běhat. Dám si tak 6 až 8 kiláků. A potom do sebe musím rychle doma hodit oběd. Něco poklidit. A budu vyrážet ještě do Poděbrad. Protože tam má babička a děda nějakou rekondici. A já minulý rok i předminulý rok jsem tam za nimi jela na kafe. Takže tam pojedu i letos, tak vás vezmu s sebou. Tak já už jsem dorazila domů. Potřebuju si tady vyndat věci na běhání, protože já jsem neměla s sebou, protože jsem myslela, že půjdu běhat někam jinam. Ale protože moc nestíhám, tak jsem jela domů a půjdu běhat tady u mě do lesa, co mám kousek. Takže si tady rychle obuju a jdu na to. Každopádně mám nový ponožky z Nutrendu, protože Nutrend slaví 30 let, tak mám takovýhle nový sportovní ponožky, co jsem si objednala. Tak ty si beru a přijdou mi hrozně hezký a podle mě moc dlouho bílý nevydrží, ale tak to nevadí. A ještě co jsem vám chtěla ukázat, co mám nově, protože chodím běhat třeba 4 až 5krát týdně. Je tato vestička na běhání. A je fakt úplně super, protože tam si dám vlastně mobil, klíče, případně nějaký jako gel na energii, co potřebuju. A nemusím to tahat nikdy v žádný jako ledvince, nikde mi nic neskáče a prostě to drží. A já můžu běžet, takže to je pecka. Takže vyrážím běhat. Ještě jeden rychlej běhací outfit check. Čelenku mám, vestička, jo, super, dala jsem si tam takhle gelík. Kdyby mě to náhodou chytlo a chtěla bych běžet víc, nebo bych prostě už nemohla, nebo nevím, na energii, kdyby náhodou.
boty mám Hoka, ty jsou úplně super. Jmenují se Rincony. A chci si koupit ještě nějaký jako další, protože fakt chodím jako běhat 4 až 5 krát týdně, jo. Každopádně moje vlnky, vidíte, prostě nepřežily. A já si beru sluchátka, no a vyrážím teda běhat. Rajčátko se hlásí zpátky. Už mám poběhu, uběhla jsem 7,5 kilometru. V průměrném tempu, myslím, že to bylo 5,45, takže pecka, mám radost. A ukážu vám prosím moje boty, jo. To byl přesně ten důvod, proč jsem chtěla jít běhat někam jinam, ne do lesa. No, takže myslím, že můžou jít hnedka do pračky. Jsem docela ještě furt červená po tom běhu. Každopádně moje vlasy jako box, hodinu a běh ještě dalších 45 minut jako fakt asi nedali, takže s vlnkama se můžu rozloučit. Každopádně ještě jsem vám chtěla říct k tomu boxování, jakože fakt mě to bavilo, jo, a někdy jsem to předtím nedělala, když teda nepočítám 10 let zpátky, když jsem ještě chodila jako na kruháče, že třeba bylo jedno stanoviště, kde jsme jako boxovali do nějakého panáka. To bylo prostě jenom bum bum bum. Tady mě jakoby ten kamarád vyloženě učil nějaký jako kroky a nějaký jako boxy jako ze strany a tak a bylo to hrozně fajn. A říkala jsem si, že bych určitě šla ještě někdy jako znova. Tak jsem vám chtěla říct, že zkoušejte nové věci, protože nikdy nevíte, co vás bude bavit. Je úplně super jako dělat prostě jakoukoliv aktivitu. A nemusíte vyloženě prostě jenom chodit do fitka 4krát týdně a dělat to i protože prostě musíte, chcete zhubnout a něco, když vás to prostě nebaví, tak si najdete nějakou jinou aktivitu, jo. Můžete právě jako běhat, můžete boxovat, můžete chodit plavat, můžete na brusle, lyžovat, nevím, skákat přešvihadlo, nebo nevím, je toho prostě strašně moc. A no, takže jsem vám chtěla prostě říct, zkoušet ty nové věci. Je to super. Já už jsem se tady ohřála svůj oběd. Mám tady rýži, kuřecí a cuketu. Na to mám koření nějakou sladkou papriku, medvědí česnek, takže vlastně taková moje klasika. A ještě si nahoru dám asi kečup, protože na něj mám chuť a s kečupem je všechno lepší. Takže já si jdu sníst oběd a pak budu vyrážet do těch Poděbrad. Takže byli jsme v Café Rituál, kde jsme byli i minulý rok, i předminulý rok, ale letos to bylo nějaký divný. Nevím, jestli se změnila obsluha nebo to, ale hrozně dlouho trvalo, než jako nám vůbec donesli kafe a i dortíky byly nějaký suchý, že jo, Oluš? Že jo, nechutnalo vám to tam, co babi? Nejsme vůbec spokojení, no každopádně tam neměli nic bez lepku, takže se tu tady ke sváči dát. Tvrdý, suchý, nemastný, neslaný, že jo, babi? No. A neměli tam nic bez lepku, takže si jdu dát tady ke sváče proteinový pitíčko. A jdem se tady projít. Hodin a já sedím v autě. Už jsme po procházce a jdu si dát tady konečně svačinu. Táta se snaží odjet, doufám, že se tam vejde. Se mu nedaří vytočit. Ale zvládnul to. Je to šikovný chlap. Teď mi řekne, že stojím jako blbec. Pa? Čau, já si jdu tady dát sváču. Takže si jdu dát sváču a potom teda razím vrátit auto a domů. Dneska ještě musím vařit. Moje svačina takhle nevypadá nic moc, jo, ale mám tam vločky, protein, jogurt a nahoře mám třešně,
mražený třešně z Lidlu, co mají teďka nově. Mají tam nově třešně a nebo višně, třešně nebo višně, mě to přijde stejný, s mangem a úplně výborný, takže já se jdu najíst konečně. Sláva, tak už jsem doma. Je nějak 7 a po tom dnešním výdeji vám říkám, že zase mám hlad. Takže se jdu dělat véču a udělám si asi avochlebíky, protože na ně mám hroznou chuť. Tak jo, takže mám tady 3 chlebíky, z toho nakonec jenom jeden je avochlebík, protože mi došlo avokádo. Dala jsem si nahoru vajíčko, ostolila jsem si to. Tady mám namazaný 2 chlebíky humusem, na jednom mám vajíčko, na druhý už jsem se nedávala vajíčko. A je to tenhle ten humus, nějaký s rajčatem a s garlic, s česnekem. Je takový větší balení a mají to teďka nově právě v Lidlu. Mají tam ještě nějaký s falafelem, s avokádem, nějaký chili a jsou úplně výborný, takže doporučuji se po něm kouknout a ochutnat ho. Už jsem po véče a říkám vám, že bych se nejradši šla lehnout a to je teprve 7:30. Ale včera jsem vyndala maso z mrzláku, takže musím jít vařit. A budu dělat... Já vám to asi ukážu. Takže plán je takovej, že si nakrájím tady malý Hokkaido, co mám, na kostičky. Dám to píct, potom to dám na pánev společně s kuřecím masem. Mám tady kuřecí prsa, který si zase nakrájím na kousky. Až to všechno bude jako změklý, dám tam nějaký koření, sůl, pepř, tak tam dám tady tuhletu sojovou nějakou smetanu, co mám z Lidlu. No a vedle si k tomu uvařím tady nějaký rýžový gnocchi bezlepkový. Už jsem jednou měla, jsou docela dobrý. A to potom k tomu dám a všechno to společně promíchám a budu mít takovou směsku. No a takhle teda vypadá výsledek. Podle mě to bude hodně dobrý. Dala jsem tam koření nějaký italský bylinky, aby tam bylo trošku jako zelenýho. Česnek, sůl, pepř a ještě sladkou papriku. No. A zítra už se na to moc těším. No a protože a poněvadž mám zralý banány, který potřebuju sdělat, tak jsem se rozhodla, že ještě budu dělat banánový chlebík. A mám tady i dýňový pyré, tak jsem si řekla, že udělám takovej dýňovo-banánový chlebík. Sice už je jako po Halloweenu, ale prostě venku je furt podzim, jo. Sice nějaký lidi už začínají jako prostě vánoční výzdobu a tyhle ty věci, ale já ne. Ještě furt chci držet svůj podzim, který naprosto miluju. Takže udělám takový podzimní chlebíček a řekla jsem si, že ho natočím jako reelsko na Instagram, takže určitě, jestli ho budete chtít vyzkoušet, tak mě tam sledujte. Jmenuji se tam Tum Tereza a jestli ho budete zkoušet, tak budu moc ráda, když mě označíte a dáte mi prostě vědět, jak vám chutnal a tak, takže já jdu na to a snad se povede. Tak a protože chlebík mám už v troubě a dneska nebudu dělat nic zajímavého, mám v plánu teďka akorát se naložit do vany a číst si. Tak tady ukončím tohleto video. Každopádně ještě chtěla jsem vám ukázat knížku, co teďka čtu. V poslední době jsem se docela oblíbila knížky. Je ze mě úplně jiný člověk. Chodím běhat a do toho čtu knížky. Já jsem totiž na knížky a na čtení jako nikdy prostě nebyla, jo, takže to je dost zajímavý. Každopádně, už jsem přečetla jednu knížku, která se jmenovala Tou horou jste vy a byla hrozně zajímavá. Taková seberozvojová a strašně mě to bavilo, takže určitě doporučuji. A teďka tady mám knížku tudletu.
Je to 101 esejů, které změní vaše myšlení. Jsem teprve jako na začátku a vždycky to třeba čtu, když jedu někam autobusem nebo vlakem nebo to, když mám prostě jako chvilku. Jednou za čas si ji vezmu sebou do vany, ale vanu si moc nedávám. Takže to a přijde mi to taky hrozně zajímavý. Takže jestli máte rádi seberozvojové knížky, tak tuhle taky můžu určitě jenom doporučit. No, takže já se jdu naložit do vany, chlebík se mi dopeče a s váma tady teda tímhletím rozloučím. Moc doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak mi určitě dejte like a odběr. A vidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!